skvělou atmosféru a netradiční podívanou si užívají návštěvníci a obyvatelé Staré Vsi nad Ondřejnicí. Pojďme tedy společně nakouknout, co vše se tady dnes vlastně odehrává. V sobotu 11. června se konal 12. ročník staroveských obecních slavností. Obecní úřad ve Staré Vsi nad Ondřejnicí zval také na 8. ročník festivalu Poodří Františka Liska. Na návštěvníky slavnosti čekal bohatý program, který byl zahájen výstavami už v pátek 17 hodin. Na co se tedy návštěvníci mohou těšit? Tak ve 12 hodin, vlastně už po 11. hodině, už začal hlavní program dnešního dne. Dnešní akce, která se nazývá Jízda kole obila, je součástí 12. staroveských obecních slavností a je to akce pořádaná podle zápisu ze starých kronik. Sedláci místní objížděli okolní pole za doprovodu faráře na koni, za doprovodu rektora, ředitele školy. Objížděli hranice obce, hranice polí, na kterých těchto hranici byly selští synkové vyplácení, aby si pamatovali, kde ty jejich hranice jsou. Je tady pro návštěvníky připraveno mimo programu i nějaké překvapení? No, jsou tu i různé doprovodné programy, ukázky leteckých modelářů, je tu prodej, kde preferujeme hlavně lidová řemesla, různé výtvarníky. Máme dokonce i v zámku výstavu obrazů, vždycky v předvečer konání slavnosti je tam vernisáž obrazů. A vlastně v předvečer včera začaly obecní slavnosti 8. ročníkem folklorního festivalu Poodří Františka Liska. Tento festival odstartoval již koncem dubna v Ostravě Proskovicích a bude ukončen 18. června v Jístebníku. Festivalu se účastní zejména dětské pěvecké sbory a folklorní soubory. 8. ročník festivalu se koná ve spolupráci s Folklorním sdružením České republiky a s finanční podporou Moravskoslezského kraje. Kolikatiletou tradici má tento festival? Festival se letos koná po 8. Není to ještě dlouhá tradice, ale jsme rádi, že se nám daří aspoň v těch našich podmínkách ten festival uskutečňovat. A festival to není málo. 6 festivalových dnech přijímali a letos to bude tomu také tak více než 20 folklorních a souborů a pěveckých sborů a celkem to bývá až 700 účinkujících, takže svým rozsahem tímto ten festival je opravdu dosti rozsáhlý a velký. Hlavní program odstartoval tedy předpolednem slavnostními fanfárami z věže zámku. Pan starosta zde předložil účty panu Počtackému, majiteli zámku, jak za poslední rok hospodařil. Poté už byla připravena k odjezdu slavná jízda kole obila. Jejíž součástí bylo slovo vrchnosti k poddaným a vyplácení selských synků. Jak probíhala tato jízda? Tak letos to bylo výjimečné tím, že po 2 letech neúspěšných, kdy pršelo, se podařilo jízdu zorganizovat tak, jak jsme si představovali. Jízda probíhá od zámku, kde začínáme ve 12 hodin a pokračuje po hranicích obce. My jsme trošku inovovali ten historický zvyk. Zastávky byly v hospodě U Mlyna a v restauraci Odra v Košatce, kde jsme letos byli teda milé překvapení účastí košateckých, kteří si připravili samostatný program a nám se to moc líbilo. Součástí celé akce byl prodej a ukázka tradičních lidových řemesel. A na co se nejvíc těšili návštěvníci staroveských slavností? Co vás dnes na obecní slavnosti přivádí? Jsme občané, jsme místní občané, tak vždycky jsme, každý rok, prostě radost. Veselý. Slunečné počasí a pestrý program slavností přilákal širokou veřejnost. Jízda kole obila neboli objezd veškerých hranic staroveských je úspěšně ukončen a slavnosti probíhají v plném proudu. Ze Staré Vsi nad Ondřejnicí Kateřina Kouláková.